Brýžu. Destilka ne, to, ne, to je do ostříkovačů. Hloupost. A ty, hele. Zkusíme to. Já počkej, jenom pro ukázku, jak to vypadá v bez benzínu. V takovejhle zimě bez aditiv, jo? Radši ty aditiva dopadne. No, já ti to ještě ukážu, ať to opravdu, ať víš, že to důležit. Nejde to. Ukaž, tak musíme, ale nepřechlas to. Abisa! Málo, to bylo málo! Pojď! Já se k tomu můžu klidně stoupnout. Bažantů, ale na fouklej, se vejde do Trabantu. Samozřejmě do limuzíny. Tak, do kombíka se jich vejde víc. Tam se jich vejde 25. Nyní si vyzkoušíme, jestli jste správné, festivalové publikum.